OK, takže teďka, že to dělám vlastně už po třetí tohleto video, díky čemu jsem přišel na pár chybek, které jsem ještě byl schopný opravit, tak jenom v rychlosti začnu s instalací. Instalace by měla být velice snadná, ale jsou pro případ nouze jakoby takový tři způsoby. První způsob, ten nejjednodušší, je samozřejmě přitáhnout ten dávkový soubor přímo do Maxu. Druhá možnost je skrze MaxScript, RunScript, vybrat ten dávkový soubor a spustit ho. Třetí možnost je potom ručně otevřít to a překopírovat, to si potom řekneme později, když budeme procházet ty data. Nainstaluju to. Úspěšná instalace by se měla projevit tím, že v materiál editoru, v tom klasickém, ne tom slajtovém, v tomhle tom klasickém materiál editoru by se mělo objevit nový tlačítko Magic a v tom Magic tlačítku všechny tyhle ty možnosti. Během instalace vlastně došlo k tomu, že se překopírovaly na disk nějaký zdrojový data, které jsou potřebné, a vytvořila se vlastně na C-čku složka Mat Magic. V té složce je potom posložka data, která obsahuje nějaký základní data pro to, aby ten skript vlastně fungoval optimálně už od začátku. A složka test, která slouží ke dvěma věcem. S tím, že samozřejmě je to jako ukázka toho, co ten skript v základu umí, ale tak je důležitá kvůli tomu, že vlastně když se migruje někam na síť, ta struktura materiálu, tak vlastně tato služka se překopíruje i s tím pro jistotu, aby vlastně v té struktuře byla vždycky nějaká složka, která obsahuje materiály, jinak vlastně ten skript v současné verzi selže. To je důležité ještě do budoucna nějak upravit. Ale aktuálně se překopírují ty složky automaticky, takže by nemělo docházet k žádným problémům. Proto ale je důležité, aby tato složka MatMagic tady zůstala zachovaná. A nedocházelo tam k žádným změnám, hlavně ke změnám, jako jsou vymazávání nebo přepisování dat, přejmenovávání a podobně. Teďka nějaká základní funkčnost. Vlastně MatMagic se spouští primárně skrze tohleto tlačítko a první položku nahoře MatMagic. Když dojde k prvnímu spuštění, vypadne takovýhle dialogový okno, to i přesto, že vlastně jakoby skript je dobře nainstalovaný, tak tohleto okno vyskočí ze dvou důvodů. První důvod je samozřejmě o tom, že nedošlo k zapsání aktuální cesty, kde jsou ty materiály uložené. Tohleto je taková informace o tom, že vlastně jak ten skript je našel, ty soubory, a zároveň jakoby je to takový připomenutí té možnosti toho, že vlastně ta materiálová struktura může být uložená kdekoliv, takže když teďka začneme, potvrdíme to okno, tak nám vyskočí samotný uživatelský prostředí, kde vlastně teda jako první věc musíme udělat to, že buď potvrdíme tu naši primární cestu, která je na C-čku MatMagic, vezmeme tu složku MatMagic a potvrdíme cestu. Tím došlo k zapsání na disku, že vlastně jakoby používáme tuhle tu strukturu a tam chceme ukládat ty naše materiály. Hnedka vlastně už tady máme v tom uživatelském prostředí první okno, to je jakoby na to rychlejší načítání právě z toho disku. A první složka je tady test a náš testovací materiál, kde vlastně jakoby je to jenom o tom, co vlastně jsou tady možnosti. Kdy vlastně ten skript vytvoří dva náhledy, jeden je takový z dálky, jeden je detailnější. Později máte možnost tu scénu si upravit a ty kamery si upravit, jak potřebujete, nastavení renderů pro náhledy upravit, jak potřebujete. Je relativně i velikost těch náhledů s tím, že ale ten skript by měl přepsat automaticky velikost náhledů na velikost 512. A to je jenom z toho důvodu, že vlastně ty náhledy slouží víceméně jako orientace, takže není důležité dělat nějaký 2K obrázky k tomu, ale postačí dva takovýhle menší. Plus je tady ještě možnost teda jako ukládat k tomu materiálu vždycky nějaký kratší text, kde vlastně jakoby popíšete charakter toho materiálu použití nebo nějaký specifika, když prostě používáte nějaký specifický mapy nebo mapy jsou uloženy na lokále, nebo to vyžaduje další nějakou úpravu,
tak to můžete vlastně zohlednit v tom krátkém infu. Teď vlastně, když mám selectnutý ten materiál a vlastně ty položky jsou highlightnuté modře, tak já mám možnost si ten materiál importovat do materiál editoru. S tím, že samozřejmě vycházím z toho klasického materiál editoru a nepoužívám ten slate, protože ten slate má nějaký specifik, který teďka v tom svém skriptu nezohledňuji. Ale stačí mi tady vybrat si nějaký políčko a načíst do slotu. Došlo vlastně k automatickému importu z disku těch dat a se všem, co k tomu patří. Vlastně ten materiál byl uložený tak, jak ho klasicky vytváříte, takže když máte nějakou texturu nebo nějakou mapu a ta má specifické nastavení, tak vlastně všechno tohleto se přenese. S tím, že je s tím spojená taková věc, když máte náhodou v materiálu uloženou texturu, texturuje na lokálním disku, materiál ukládáte na síťový disk a vlastně z toho síťového disku si ten materiál stáhne někdo jiný, kdo nemá přístup k těm texturám na lokálním disku vašem, tak materiál samozřejmě importuje ho i s nastavením cest, jaký jsou u toho materiálu editoru, u toho materiálu, ale k těm samotným texturám nebude mít přístup, už jenom z charakteru, prostě jak je ten materiál postavený, uložený. Proto třeba, když máte jakoby korporátní nějakou síť, kde vlastně ty materiály ukládáte na síť, tak je důležitý třeba, aby tam i na té síti byly dostupné ty textury. V případě, že třeba na té síti má nějaký uživatel přístup k síťovému disku přes IP adresu a v té IP adrese používá jiný kód než někdo jiný, že třeba jede router přes port 8 a ne přes port 0, tak je to samozřejmě zohledněné v těch texturách. A proto je důležité, aby vlastně všichni v té síti měli jakoby stejnou adresu k těm souborům, ale to už je jenom specifika několika málo firm třeba, nebo prostě ne každý má takovouhle problematiku v těch sítích. Když je ten materiál teďka naimportovaný, tak je další možnost ještě, nebo respektive ještě předtím, než importu, tak vlastně nemusím ho importovat rovnou jakoby do materiálu editoru, že bych ho dál chtěl zpracovávat, ale můžu ho aplikovat přímo na nějakou selektovanou geometrii, ať už je to víc geometrických objektů, nebo jestli je to skupina objektů, grupa, jako, tak je možný je vždycky vybrat a aplikovat materiál přímo na ně, s tím, abych vlastně zbytečně nechodil přes materiál editor, a rovnou ten hotový materiál aplikoval přímo do scény na nějaký konkrétní objekt. S tím, že ještě jsou tam další možnosti pokročilejší, jak vlastně jakoby automaticky přenášet materiály do scény, tak abyste si možná nejvíc zjednodušili to workflow a zrychlili. A to si můžeme rovnou ukázat při ukládání materiálu, teďka vlastně jak postupovat během toho ukládání materiálu, aby jsme si usnadnili práci. Ukládání materiálu primárně prochází přes položku Save. Okno se nám trošku změní s tím, že vlastně jakoby v prvním okně máme typ materiálu a v druhém máme renderovací prostředí. Teďka primárně vychází z těch dat, které tam jakoby v rámci toho skriptu jsou přidané a to je nějaká základní scéna, která má vRay nastavení, používá vRay render, takže bude renderovat víceméně jenom scanline a vRay materiály. Což ve většině firm stačí, ale kdyby to náhodou nestačilo, kdyby někdo používal korunu Mental Ray, tak má možnost tu scénu si buď upravit, anebo si samozřejmě přijde další, což doporučuji. Když si teďka vytvořím nějaký testovací materiál, vytvořím si třeba červený testovací materiál, tak si ho jenom v rychlosti uložím a tak, abych ho neukládal přímo do té testovací složky, samozřejmě můžu, ale už bych si chtěl automaticky vytvořit nějakou novou strukturu, takže já si vytvořím nový typ, a to tak, že pojmenuji nový typ barvy. Přidám nějaké info, samozřejmě to info přidávat nemusím, ale jenom pro ukázku. Uděláme tak, jak to je teďka. A jednoduše dám save. Tady máme potvrzení, že vlastně náš materiál byl uložený a probíhá generování náhledů. To si můžeme hnedka ověřit tím, že vlastně já se podívám do naší MathMagic, do té výchozí složky,
Tady se vytvořila složka temp a samozřejmě složka colors, kde se teďka uložil ten náš materiál nový. Ale ve složce temp se vytvořily další data, další skripty, které vlastně v pozadí spustí Max. A lineárně budou procházet veškeré materiály, které jsme tam poslali do fronty na vyrenderování. To si můžeme potvrdit tak, že vlastně jakoby v procesech je vidět další Max, který teďka jede aktuálně a renderuje obrázky. Když obrázek vyrenderuje, tak se nám ukáže malá bublinka, že vlastně jméno materiálu a náhled byl vyrenderovaný. To si hnedka můžeme potvrdit buď ve složce, kde vlastně jakoby u toho materiálu máme info a naše náhledy, anebo už automaticky naimportovaný v našem load editoru, kde vlastně si vybereme typ, vybereme si materiál a už je tady vidět náhled. Samozřejmě ve velké formě. A s tím materiálem postupem stejně jako s ostatním a můžeme si ho loadnout do slotu, loadnout na objekty. Co jsem chtěl vlastně říct pro zrychlení toho workflow, že když už máme vytvořenou nějakou strukturu materiálu a nechce se nám jakoby vždycky zbytečně klikat a importovat každý materiál zvlášť, tak je třeba možnost vytvořit si buď v materiál editoru nějaký temp materiály, prostě stačí změnit jenom jméno materiálu na nějaký materiál, který víme, že máme na disku a využijeme zrychlené možnosti, že vlastně všechny materiály v materiále editoru zkontrolujeme proti materiálům, které jsou uloženy na disku a když se shoduje název, tak první možnost, kterou najdeme, importujeme na jeho místo. Takže jak vidíte, automaticky se semka importoval materiál red, i když prostě byl to klasický šedivý materiál, jenom se shodoval název. Stejně tak to vlastně funguje i bez toho, aniž bychom používali materiál editor, kde vlastně jakoby ve scéně máme nějaký objekty a víme, že třeba kolega vytváří teďka zrovna aktuálně materiály na dřevo a všechno, tak prostě stačí nám, aby jsme hodili nějaký základní materiál do scény. Ten materiál bude mít jenom správné jméno. A když víme, že kolega materiály dokončil, tak nám stačí jenom synchronizovat scénu. A špatná možnost. Že vlastně na všech vybraných objektech přeplácne materiál. Tak vidíte, jak to proběhlo úspěšně. Když tak jenom pro kontrolu můžeme zkusit znova. Vezmeme si tady nějaký náhodný materiál, pojmenujeme ho jenom správným názvem, hodíme ho na objekty. A když víme, že ten materiál je dokončený, tak si ho přeplácneme. Je to vyloženě jenom kvůli tomu, že prostě kolikrát fakt třeba několik lidí pracuje současně na jedné scéně a sdílí materiály a s tím, aby prostě zbytečně někdo chodil, kontroloval, přeplácával materiál jeden člověk, tak prostě stačí si říct, jo, materiály jsou hotový, máš na to tlačítko a všechno automaticky. S tím zrychlením vlastně importu těchto materiálů je ještě další věc a to je vlastně jakoby zrychlená možnost načítání a ukládání materiálu. S tím, že u toho ukládání materiálu primárně vycházím z toho, že chcete automaticky dva náhledy, takže tam takovou možnost ani nenabízím, že byste chtěli mít náhledy nebo nechtěli náhledy. Když si to ukážem teďka, tak vlastně vytvořím si další materiál. Materiál si pojmenuju přesně a specificky, tak abych vlastně jakoby poznal, co dělá. Při zrychleném ukládání takových materiálů přichází ta možnost uložit k tomu materiálu info. Zase vycházím z toho, že když chcete materiál rychle uložit, tak je to pravděpodobně materiál, který nepotřebuje další vysvětlení. Nebo nepotřebuje další charakteristiku, další specifika. Takže vlastně pod tlačítkem Magic jsou další možnosti, a to je Quick Load a Quick Save. A já teďka využiju tlačítka Quick Save. Vyskočí nám další okno, kde už jsou vlastně automaticky vaše vytvořené adresáře. A mně si stačí vybrat typ materiálu a
a renderovací prostředí. Materiál si v pozadí automaticky odeslal stejně jako při předchozím procesu a začne se mi renderovat v pozadí modrý materiál, modrý náhled. Ten materiál je automaticky dostupný, ale samozřejmě se čeká na to, než se jakoby vytvoří náhledy. S tím materiálem už ten materiál už normálně můžete importovat, ale jenom nemá to takovýto vizuální prostředí, vizuální potvrzení, jak vypadá. Při zrychleném načítání, tak vlastně stejná možnost. Dáte quick load, vyberete si typ materiálu a už vidíte, že vlastně jakoby se mi tam zobrazují příslušné možnosti, takže já si znova naimportuju červený materiál a vidíte. Další možnost, jak vlastně udělat tenhle ten quick load, quick save, je skrze floater, s tím, že floater se dá aktivovat přes velké uživatelské prostředí a pod možnosti floater si vyberete takovéhle dokovací okýnko s pár možnostma a je to v podstatě o tom, že tady máte přístup k quick saveu a ke quick loadu. V této verzi to aktuálně není, teďka aktuálně tato verze funguje vždycky jenom z materiálu editoru, ale chci, aby tenhle ten floater fungoval právě na vybraný objekty, ať už je to save, ať už je to load. To vydává největší smysl. Teďka vlastně je to jenom taková redundantní možnost, která se opakuje tady, takže vlastně tohleto okýnko nemá až takový význam. Další možnost, jak vlastně ukládat materiály, je, že chcete třeba materiál uložit v náhledu s nějakou specifickou geometrií a nechcete kvůli tomu přenastavovat kompletní novou scénu toho renderovacího prostředí. Není nic jednoduššího, než vlastně v aktuální scéně, kde nějakým způsobem tvoříte, vytváříte materiály nebo už konkrétní scénu, tak si vytvořit nebo použít nějaký objekt, který v té scéně máte. Jenom co je důležité vlastně při tomhletom procesu, aby ten objekt měl velikost, kterou buď ze kterou vy nějak počítáte ve vaší konkrétní scéně, anebo aby splňoval požadavky té výchozí scény, a to je o tom, že vlastně by ten objekt neměl přesahovat nějakých 100 jednotek. Jo, v tomhletom případě je to šířka 107. No, tenhle objekt tam asi bude vidět, možná kousek ty konvičky bude oříznutý. Ale jenom pro ilustraci prostě teďka stačí ten objekt. Nezáleží ani tak moc na jménu, spíš jenom, aby jméno toho objektu nemělo nějaké speciální znaky, jako jsou třeba uvozovky, zpětní lomítka, vykřičníky nebo nějaký otazníky. Ale ve většině případů, když to má základní název nebo nějaký smyslný název, tak to proběhne plynule a proběhne to správně. Já se teďka jenom vytvořím nějaký znova materiál, který pošlu na té konvičce testovat, vyrenderovat. A využiju tady možnosti save, doberu si renderovací prostředí, žádný další typ, žádný další info, oba dva náhledy. A když mám teďka objekt označený materiál v materiál editoru, tak dám custom object a v podstatě proces je úplně stejný jako při předchozích ukázkách, jenom s tím rozdílem, že vlastně teď se mi vyexportovala automaticky ta konvička s tím materiálem a v tempu vlastně se konvička objevila. V naší renderovací scéně v pozadí se konvička vymění za ten primární renderovací objekt testovací a materiál se vyrenderuje na ní místo vlastně toho objektu. Až se nám teďka proces dokončí, což by nemělo trvat dlouho, protože je to úplně obyčejný materiál, tak si ukážem, jak vlastně vytvořit vlastní scénu pro renderování těch náhledů. A proces už je tak v půlce, už objekt je naimportovaný, vyrenderovaný první náhled.
druhý náhled, dojde ke smazání dat a k vypnutí maxe pozadí. Já si to můžu jenom zkontrolovat, takže vlastně v load editoru pod položkou colors pod naším materiálem, který jsme tentokrát pojmenovali úplně specificky, tak mám kurvičku a něco se stalo špatně. Tak to ještě opravím. Každopádně ta konvička by měla být zelená, respektive by měla být zelená, konvička by měla být žlutá podle materiálu, ale asi tam došlo právě k nějaký kolizi těch názvů, o kterých jsem mluvil, budu to muset ještě zkontrolovat. To je jedno, to teďka není důležitý, přesuneme se teďka na vytváření našich scén. Tak když začnu s čistou scénou, kde bych vlastně jakoby si chtěl vytvářet svoje prostředí, kde budu testovat ty materiály, tak není nic jednoduššího, jako první pokus využít přímo možnosti, která je tam zohledněná v tom Matmagicu, s tím, že mám tady možnost zkontrolovat, jestli je scéna pro ten náhled dostatečná, jestli obsahuje všechno potřebné. Když si zmáčknu na tlačítko, vyskočí mi určitá na určitý soupis věcí, které v té scéně mají být, které tam nejsou, které mají nějaká specifika. Ale že v podstatě u těch věcí je vždycky nějaká chyba. Jestli je to simple error, tak to znamená, že ten objekt tam být nemusí. Když je to kritická chyba, tak to znamená, že by tam ten objekt být měl. A to specificky o tom, že třeba testovací geometrie by tam být měla a měla by tam být kamera. V tomto případě vlastně pozadí má prefix BG, takže když vytvoříte nějaký objekt geometrický, který má být jako pozadí té vaší scény, tak by měl mít název BG, testovací geometrie, název geo, primární kamera, název kam, a detailní, nebo respektive v mém případě to používám jako detailní kamera, ale druhý úhel pohledu je kam 2. S tím, že samozřejmě ještě scéna by mohla obsahovat nějaká světla, specificky pro testování toho materiálu, když budete testovat nějaký neonový materiál, tak je zbytečný do té testovací scény přidávat světla, ale jenom na to nezapomenout, že vlastně jakoby tu scénu si vytváříte sami, takže to bude vypadat tak, jak chcete, jo? Takže nezapomenout na světla. Další věc je, že samozřejmě máte možnost nastavit si i specifika toho renderu, ať už je to kvalita výstupů nebo prostě typ renderu, tak na to nezapomenu. A velice důležitou věcí ale je nastavit v panelu Commons, to si za chvilku ukážeme, zaškrtnout možnost výstupu a nastavit nějakou legální cestu, nebo respektive nějakou cestu, která je proveditelná. Tam si ty soubory ukládat nebudou, ale MaxScript z toho vychází, nebo respektive Max jako takovej z toho vychází, on kdyby tuhle cestu neměl, tak bude ukládat buď černý obrázky, anebo vůbec obrázky ukládat nebude z takový scény, z takových náhledů. To si ukážeme teďka, že vlastně v render settings pod panelem common je možnost render output a tady by to mělo být samozřejmě zaškrtnutý. Ten můj skript by měl automaticky provést to, že když náhodou ta položka zaškrtnutá není, tak ji zaškrtne a přidá tady nějakou legální cestu. S tím, že ale není to 100%, může tam dojít ke kolizím, takže je důležité to ručně zkontrolovat. Já se teďka rozhodnu, že budu znova vytvářet nějakou testovací scénu pro V-Ray, takže si dám nějaký jednoduchý primární nastavení. Na tom nezáleží, teďka je to jenom pro ukázku. Další možnost, když třeba chcete, aby materiály v pozadí nezabíraly prostě 100% vašeho procesu, tak vlastně v té vaší renderovací scéně si zaškrtnete. Je to specifika V-Ray, ostatní renderery to můžou mít, nemusí to mít, ale můžete si zaškrtnout možnost Low Thread Priority a to je v podstatě o tom, že Max v takovém případě nebude renderovat a zatěžovat disk na 100%, ale bude využívat jenom zbytkových možností vlastně, co,
co mu systém povolí, jakoby bez toho, aniž by ovlivnila další aplikace. Další nějaký základní nastavení není důležitý. Není důležitý. Frame buffer v podstatě jde o to, že by neměl být zapnutý. Automaticky v tom skriptu by mělo dojít k jeho vypnutí, ale doporučuji vypnout. Přece jenom konec konců ten frame buffer je o tom, že vy ten obrázek chcete vidět. V tomhle případě ten obrázek vidět nechcete, protože kdyby vám po každých 5 vteřin skákal obrázek, tak to bude spíš samozřejmě na škodu než k užitku. Takže vypnout klasický frame buffer. Tady je to všechno správně. A já si teda jenom vytvořím v té samotné scéně nějaký ten testovací objekt. Abych nepoužíval znova konvičku, tak tady použijeme úzel. Nějaký pozadí zase, aby nebylo stejný pozadí. Tak, teďka nastavíme první úhel kamery. Vytvoříme si kameru. Kameru pojmenujeme kam jako primární kamera. Nastavíme druhý úhel kamery. Se podařilo ještě první primární kameru přepnout, tak to je hezký. Nevadí. Tak, aby scéna nějak vypadala, přidáme světla. A teďka u těch světel záleží na tom samozřejmě, když si tam budete přidávat nějaký vlastní setup. Tak máte možnost přijet si vlastní HDR-ko do té testovací scény. Samozřejmě je důležité zase, aby to HDR-ko bylo někde na síti, aby k tomu měli přístup všichni, když už budou mít přístup k té renderovací scéně. Ale když vlastně využijete možnosti, která tam je, že vytvoříte ve scéně nějaké světlo, třeba dom světlo a pojmenujete ho HDR, tak tohleto světlo bude používat HDR texturu, která je přímo v data folderu. Já to asi teďka využiju, anebo ne. Pro ukázku vytvoříme nový světla. Opravdu něco super jednoduchého. Jak jsem říkal předtím, tak vlastně testovací objekt by se měl jmenovat Geo. Takže ho pojmenujeme Geo a pozadí BG. A ještě pozadí trošku zlepším. A přidáme tam trošku chamfer na hraně. A nějaký šedivý materiál do pozadí. V případě pozadí je taková specifika, že když posíláte na renderování materiál, který jakoby obsahuje, nebo respektive není to kompletní materiál, je to jenom textura, je to třeba jenom HDR, a vy chcete prostě vidět, jak to bude vidět, jenom samotný HDR, samotná textura, tak to se aplikuje v případě takových náhledů právě i na pozadí. Tohle by mělo být asi všechno. Zkontroluji scénu, jestli je všechno v pořádku. Pozadí je testovací objekt, kamera, světla jsou.
správně nastavení. Teďka jenom je důležitý vlastně scénu uložit tam, kde máte vy váš repozitář materiálu do složky data. Důležité ještě při tom ukládání je třeba zohlednit to, že chcete snadno poznat, o jakou scénu se jedná a co se v ní specificky snažíte dosáhnout, takže v tom názvu to nějakým způsobem zohlednit. Takže když budu ukládat teďka scénu, tak vím, že používá V-Ray a že jako testovací objekt je tam torus a že je to prostě jednoduchý na svícení. Scénu uložím, pro jistotu znovu zkontroluji. Nevím proč tady skáče tohle chyba, i přestože je to správně uložený, ale nebudem si toho teďka všímat. Nějaký bug. Dobře. Všechno vypnu. Spustíme Mac znova. Když máme teďka Mac znovu spuštěný, tak si můžeme vyzkoušet naše poslední změny. A to tak, že pošleme nějaký složitější renderovací, nějaký složitější materiál na render. Při ukládání materiálu už vlastně teďka vidíme, že mezi renderovacíma prostředíma máme kromě toho výchozího V-Ray i naše nově vytvořené prostředí. Opět možnost vybrat si typ nebo zadat nový. Takže zadáme nové, vybereme si renderovací prostředí, pošleme materiál. Opět potvrzení, stejně jako předtím. A ve složce temp opět se vytvořily další soubory. Teď si ještě můžeme ukázat to, že vlastně, když máte spoustu materiálů připravených, chcete je všechny odeslat, třeba odcházíte z práce nebo něco podobného. Chcete je všechny poslat, aby se do rána vyrenderovali, tak prostě začnete materiály jednoduše posílat na render. Jak jste si mohli všimnout, vytvořil jsem tam další materiál. Tyhle ty soubory jsou tady vlastně tak jakoby ve frontě, že Max, který běží v pozadí, tak automaticky detekuje, jestli jsou tady soubory,
od vás, jako od uživatele, nějaký vytvořený, a dokud tady jsou nějaký vytvořený, tak ho nebude renderovat. Nezasahuje to ostatním lidem do těch procesů, takže když sem pošle soubor jiný člověk z jiného počítače, tak bude renderovat vlastní náhledy, vy budete renderovat vlastní. Je možné v budoucnu to předělat tak, aby se vlastně dedikoval jeden počítač a ten v případě, že jsou tam nějaký náhledy, renderoval všechny. Zatím je to z bezpečnostních důvodů udělané tak, aby každý dělal svoje. A to hlavně z toho důvodu, že vlastně ne každý bude mít administratorský práva, takže by bylo složitý mezi těma počítačema nějak udělat tu komunikaci, aby se o to podělili. Teďka je to vlastně udělané jenom na základě toho, že víceméně počítám s tím, že ne každý bude mít administratorský práva, takže tam radši nezapisuju nějaký data, který by někdo v tom kolektivu nebyl schopný třeba začít zapsat nebo náhodou přečíst. Ovšem v případě, že byste chtěli teďka, aby jeden počítač renderoval, tak stačí jenom, když tam pošlete ze svého počítače na renderování nějaký obrázek, tak vyměnit jméno vašeho počítače za jméno počítače, který chcete, aby ty soubory renderoval. A dokud je ten počítač, který by měl renderovat, aktivní, tak ten soubor automaticky převezme a začne ho renderovat. To je asi pro ukázku, si myslím, všechno. Snad ještě s výjimkou toho, že vlastně třeba budete mít vytvořenou nějakou renderovací scénu a jediné, co v té scéně budete měnit, je, že vlastně třeba každá podlaha, každý povrch bude mít trošku jiná UVčka a vy to budete chtít zohlednit a nebudete k tomu po každý chtít použít vlastní objekt, tak si stačí jenom nastavit vlastní UVčka s tím, že je tady možnost aplikovat na ten testovací objekt v té testovací scéně nějaký základní mapování. A to základní mapování je samozřejmě klasicky podle UV mappingu, který je jakoby v modifikátorech. Takže si vytvoříte typ mapování, velikosti, jestli používáte real world scale, případně UVčka, jaký používáte. Aplikujete, to se automaticky uloží v pozadí do adresáře a vy jenom pošlete ten specifický materiál a ten specifický materiál se bude renderovat s tímhle nastavením. Já už bych měl mít skoro vše vyrenderované většinu. Je vidět, že ta refrakce je asi dost náročná, tak se to renderuje docela pomalu. Naše renderovací scéna má trošku problémek. Jak vidět, tak došlo k tomu, k čemu by teoreticky docházet nemělo, ale není to problém. Je důležité na to jenom myslet, že vlastně my jsme využili nastavení renderu, který v té scéně byly. V té scéně bylo s tím, že tam bylo nastavení renderu 640x480 a nám zůstal zachovaný poměr stran. Je důležité na to jenom pamatovat. Takže když budete vytvářet scénu, tak aby poměr stran výchozího renderu zůstal 1:1. To, když tak v další verzi můžu upravit, tak aby to bylo automaticky. To vše.